Takže, já vás tu vítám, možná jste se lekli mého hlasu, ale víte, že existuje taková custom story jménem Wake a toto je prostě na ní pokračování a já Wake dohrál, takže si můžu být klidný pokračováním této části, která se jmenuje Insomnia a New Player, takže prostě dáme ter, protože tohle je jakoby úplně od znova, musíte si vytvořit všechno, víte prostě, je to úplně celé předělané, prostě do všeho různého. Jako rozlišení nechám takové, že to nebudete mít v HD, ale to mě nějak naštve. A se hodím takhle do čtyřky a nestačí, než začít novou hru. Tak, loading. Takže úplně mám náladu na amnézii, protože čekám, až se mi, než se mi načte foťák. Ještě není načten. Ta načte. Nabije. Takže víte, že jsme někde začali. What the fuck? Jak se mi to seklo? Hej, viděli jste ho tam? Hej, tak tohle je... What the? Fuj, Tybal. Ne. Tady tudy se dá jít? Ah. Tady ten button is locked. Hej, prostě vidíte to. Jepe mazecké. Ty dveře jsou bugle, jak vidíte. Ale mají být zamknuté, takže... Tady ty nejdou otevřít. Taky ne. Takže... Wow. What the fuck is this shit? Toto. Hej, nice! Baterku máme aj. Tak tohle se mi líbí. Takže tady jsme nějak nahodili nějakou elektřinu. Jak vidíte, je tu nějaké. Takže se toho nevím kam vede, tam zatím nejdu. MacReady. Medical. Na to nepřečtu, to je moc jako rozsvícen. Nic, tak sem půjdem. Tak, jdem na poprvé sem. A počkat, tam šel ten zombík. Hej, tak to je nice. Vidíte to prostě? Už s amnézí úplně něco jiného. Tohle už vůbec s amnézí nemá nic společného. To je prostě současnost, možná i budoucnost, dalo by se říct. Wow. Halus. Jsem nahrává nějaké porno, nebo co? No nic, takže... Tady... Nic, Tady máme obrázek, nemůžeme ukrást, škoda. Máme tady něco. Tam je nějaký papírek. Co pak tam je napsané? WTF? Ten ksicht. Počkej, co tam je napsané? Podle mě to má být kopírka Trollface. Ale to je jedno. Takže jdeme nejdřív sem očíhnout. Jako... Dobré, že ta baterka není na olej. Taky dobře vychytal. Jako dávat olej do baterky jako... dobré no. Takže nic tu není.
Tady můžeme vidět nějakou postel, která vůbec nevypadá. What? Slekl, pane bože. Loading. Já slekl, ty vole, jak to trhlo ten zvuk. What? Running program? Shadows.exe. Tak to je epický tohle, to se mi líbí. Ten, kdo tohle vytvořil, musí být... Wow. Úplně z toho dostávám orgazmu, ty vole, když to vidím. Soudek. Pak je tady napsané. Give shadow. Jako nějaké... Čekaj, give shadow. Jo, dělá to štíně. Jakože to mám zasvítit celé? Aby to nesvítilo? Jako možná, ale... Podle mě to je blbost. No, uvidíme. Takže máme tohle zaclonit, aby to nesvítilo. To je tak první, co mě napadne, když na to ukazuje a napíše Give Shadow. Jako promiňte za můj trolismus, jestli to nevím, že se mě týka padají u tohle FPSka. Ale tady není nic se čemu divit. Šaro, počkej, ještě tě pošoupnu. Tak. No, hledal jsem ti Shadow. Hej, lol. Tady jsou stopy v tom sněhu. Mě seká to nějak tady rychle proběhnu. Vůbec nevím, co mám dělat. Aha, spadl ti list. Namočí se. Je ve sněhu. Jestli budeme kreatit zjistí metok, můžeme kreatit kompletit dreams tasks. Jo, vlastně. Current object, subject. O, je mi 36. Jak roztomilé. A je tu cestu se asi nikam nedostanem. Tak mi jasně, tak ani tam. Takže já bych přiznal, vůbec nevím, co po mně tady kdo chce. Give shadow. Počkat, aha. Ty věci sem pasují. Hej, tak úplně náhoda, ale jako... Na to? Hej, nice. To je prostě epické. O, oh, schody do nebes. Let's find a way out, man. I think I must go this way because there is no another way. So, let's go this way. Hop. Kam až to vede, to jako... A, tam jsou nějaké... Hey, lol. Tohle jsou prostě nejepičtější, prostě kde jsou jen nějaké dveře, do kterých vejdete a jdete dál. Skyline. Skyline. Ty vole, skurvej opar peněz. To je ažko, what fills your mind. Oh. Že počkat. Ty když si tak nějak říkám. Nemá tady být, nemá tohle zastínit? Ne, nejde to. No nic, takže... Něco jsme... Ne, tak tohle je hnus. Pak to je napsané. Ježu! On tu fakt je. A ona nehraje písnička. Hej, ten monitor. Epické. Ti do prdele. Vole táble, vole táble. Co pak je tu na to napsané? To do. To je... Propěs. To jako mám oběhnout, nebo jako co, vy paprde? Mám snad rubou v bedně. To se nedá proběhnout tohle. Nic, nevíš, neslyšel jsi. Tak a teďka jen doufejme, že mě tu neuvidí.
Jako mohl jsem rovnou týž už jít pryč, ale prostě já na to nemám koule! Ne, on to tady obejde. Tady cikám. Ne, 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 ne. Jít do prdele. On jde pryč, aha. Tak. A můžu něco říct? Už se nevracej. Jo, už to není. Fuj, Tyro, ty vole, hej, tak to je úplně epické. To musím hnedka uploadnout, prostě jen co to dohraju, tak hnedka upload. Děkuji, že to nebude nějaké dlouho, že to budu renderovat. Půh. The fuck is this shit? Zahrajem si na opraváře. Chceš dolů, páko? Ne. Hele. Some kind of body here. Is there a dead body man? Nevím, se mě zase hrátlo. No nic, takže... Počkat, dělám tomu stín, když tam chodí? Ne. Já nedělám stín, protože moje postava nemá žádný model. What? Jo. Takže nejdřív půjdem sem. Co pak je tady to skleněné? No, klíč z... O, oh, to je vlastně... To je monitor, jo. Ty skříně se mi tu vůbec nelíbí. A už... O, už vím proč. Ne, zavři to, blbe. Ty železné skříně jsou úplně na hovno. Oni se nedají dovřít, protože jsou malé. Fuj, Tyro, to bylo hnusné, ale hodně hnusné. Fuj, Tyro, hej, já úplně jsem teďka úplně ve mně úplně... Hej, co pak je toto? Ještě je to takhle tady retardované. Počkat, doufám, že nejde sem. Mě tam! Mě tam sekli, ten idiot. Jako to teď. Víš, ten kupu? On je tu seklej. Hleda, kdybych zdrhl rychle tam. Hej, úplně... Fuj, mi rozpozvali, ty kapře. Někdy zvuky... Tak jo, já to musím rychle proběhnout. GTFO! A to byla haluci. Ty vole, který kokos tohle udělal? What? Kdy šuplíku? Tak jako jdem prohledávat šuplíky, aha. Oho, oho. Oho, oho. Los šuplíkos. Prohledáme vám šuplíky za darmik. Jen za 6,90. Menze. Seknutá. Takže tam asi něco bude. Počkat. Ta je taky zaseklá. Všechny horní jsou zaseklé. Asi, protože ty další šuplíky tak jsou jakoby v tom, v těch horních šuplíkách. No. Takže tam asi nic nebude v těch horních.
Asi se bude. Než se zase objeví zombík. Tak. Would be happy. Hello, me. Hello, me. Now say, Takže, tam je papírek. Ne, kecí. Lol. Tohle je, tomuhle říkám rebelismus. Vždycky jsem viděl, že to bylo naopak, protože tady navíc máte i panty. A prostě ten rebel to udělal v obráceně. O. Tak jo. Ale co teď? Co ty tu zkoušíš, velká socho? Co pak je tady? Aha. To je ten monitor, akorát, že ho teď nějak bugle potí. Takže já bych řekl pravdu. Nevím, co mám dělat. Vůbec nevím. Jo, můžeme odejít. Takže odejdem. Je tam mrtvo, já si lek. Zdrhám. Rychle. Tvé dveře nejdu ani jako otevírat. Tak. Oh, nice. Hey, what the fuck? Proč mě to úplně připomíná Penumbru? Plato! Cože? What the f... Oni stříleli? Hey, co se děje tady? Tohle je čím dál víc. Pojďte tady ve ventilaci. Zdrhej kamu. Zdrhej. No a já jsem v prdeli. Já jsem v hajzlu. Ne, oni neuvidí. Oni neuvidí. Já budu ve tmě a oni neuvidí. Cože? Tak počkej. Určitě zmizel, protože ta písnička se jakoby bugla, skončila. Jaká jde zas, od znova. Jo, není tu. Tak tenhle mod je úplně haluzní. Abych řekl pravdu, ale je mazecky. Člověk vole, úplně zapomene na amnezii. A vžije se úplně do role nějaké úplně jiné hry, tyjo. A ještě je tu nový prvek, ty stíny. To si musel naprogramovat sám, protože to v normální amnezii není. What? Letadlo? What the fuck? Ne, hovno. Hej. Hej, vole. Jaké nálety. Já úplně mám husinu, jezdím jen raz po zádech z tohohle modu. Úplně hot. Hej, úplně epické.
moment, takže som tu. Takže na čase pokračovat zase po... Ohoho. V BMAZ-ku. Aha, to je černo. A myslím, že potom mám... What? To jako byl konec? Hej, jako... Musím říct, jako bylo to docela krátké, to musím říct, ale úplně luxusně provedené. VSD Sex Kitten. What? Sorry about the short version of the game. I only have a limited amount of story left in another game. A person hits with half and half with the final. Ok, omlouvám se, že to je tak krátké, protože má určený limit na toto. Takže nestačí mi prostě říct než wow. Prostě wow. Protože tohle je prostě úplně... vásecké. Je to zase na konci je moje jméno, nebo příjmení. A já se s vámi loučím u této luxusní customy. Takže jako když někdo ví, co hned dělá. Wow, tak moment.